Zdravím vás, nové videa, tentokrát bez nové série a z modpacku Antimatter Chemistry. Ještě než video vypnete, kvůli tomu, že jsem zase nedotočil sérii a začínám novou, a i z modpacku, který už jsem jednou nedotočil, tak mě prosím chvíli vyslechněte. Začínám ji znovu nahrávat, hlavně z toho důvodu, že nad tímto modpackem už dlouho přemýšlím, přeci jen je to poměrně dost originální a zajímavý modpack, jako skoro žádný jiný, a hodně mě mrzí, že jsem ho minule nehrál dál, z důvodu, který už se ani sám nepamatuju. Nakonec mě přesvědčilo pár lidí na nedávném streamu, že se o mě dozvěděli, respektive mě našli právě kvůli tomuhle modpacku, takže jsem se rozhodl ho znovu natočit, ovšem s poměrně velkou změnou, o které jsem vám dával vědět v nedávném příspěvku. Chtěl bych ji natáčet pro mě poměrně netradičním způsobem, který v dnešní době používá docela dost lidí a kterýmu bych chtěl dát na tomhle kanálu šanci, takže se dopředu nahraju x hodin záznamu, který posléze se stříhám a nakomentuju předitu tak, aby celé video bylo doufám co nejzajímavější a hlavně aby bylo naplněný progresu bez zbytečného kecání a dělání blbostí. Sice si tím přidělám slušnou porci práce, nehledě na to, že jedno video zabere dost déle, než by zabralo normálně, což znamená určitě ne každodenní upload, který jsem stejně ale nikdy nedodržel ani tím v uvozovkách jednodušším způsobem, takže je to asi fuk. A zase na druhou stranu si myslím, že tímto způsobem by vás mohly moje videa více zaujmout a více bavit. Takže doufám, že tomuhle formátu videí dáte u mě šanci, protože by mi to určitě udělalo velkou radost. Je to, že je to pro mě něco nového a něco, co už chci hodně dlouhou dobu zkusit, ale ještě jsem se to neodvážil udělat. Takže určitě, pokud se vám tohle video bude líbit a chcete, abych v tomhle stylu videí dál pokračoval, tak určitě nezapomeňte zanechat like, napsat svůj názor do komentářů a pokud jste tu nový a chtěli byste vidět více takovýchhle videí, tak určitě dejte odběr. Každopádně do skecání, po krátkém poděkování členům mého kanálu se pustíme do hraní. Užijte si video. Je mi to tu nějaké povědomé, ta nepříjemně pronikavá bílá podlaha, které určitě nepomáhají ty shadery, to prázdno, jako bych tu už někdy v minulosti byl. To bude asi jenom pocit. No, jde se na to. První quest, welcome, mám ho splněný prakticky jenom tím, že jsem modpack začal hrát, takže docela easy win. No, dostanu za něj nějaké do začátku potřebné věci, jako sugarcane, písek, pickaxe, abych mohl vůbec něco kopat a návod, který, jak se znám, určitě nikdy neotevřu. Ale hlavně dostanu generátor a chemical dissolver, který budu využívat prakticky celou hru a který mi pomůže rozkládat různé bloky a itemy na jednotlivé prvky. Dále mám získat 4x stone sharpening kit, kterým si budu za začátku opravovat ten pickaxe, co jsem dostal. No a prvně si položím ten chemical dissolver a generátor a vykopu si tu pár bloků, abych měl kam dát ten písek a sugarcane. Ten sharpening kit se dělá dost jednoduše, jenom dva bílý a dva světle šedý antimetry, ze kterých je tu prakticky celý svět, takže si jdu nějaký nakopat. No, to bych měl. Sharpening kit je zdarma, nějaká jídlo a česka, to se bude hodit. Dal mám získat 14 sukrozy, která se naštěstí dá velmi jednoduše získat z toho sugarcane, takže mu půjdu chvíli zatancovat, ať si mu lépe roste. Prvně bych měl ale dát generovat nějakou energii, takže použiju ty chleby, co jsem dostal. Tak, to bych měl nějaký sugarcane, takže ho teď předělám na tu sukrozu. Tak, to bych měl, dostanu chemical combiner, další mašinka, co budu využívat prakticky celou hru, a která mi pomůže spojovat různé prvky do sloučenin, itemů a bloků. A taky dostanu nějaký kabely. Dal mám vytvořit 4x triglycerol, který se naštěstí taky dělá dost jednoduše, jenom potřebuji nějaký kyslík, vodík a uhlík, což všechno získám rozložením té sukrozy. No a to by bylo, dostanu zase nějaký chleba. Dal to po mně chce 4 sídy, které se dělají spojením sukrozy a triglycerolu, co jsem se teďka vyrobil, takže taky docela easy. Dostanu za to nějakou hlínu, motiku, abych mohl začít pomalu farmařit, což stejně ale zatím nepůjde, protože nemám vodu a na tu potřebu bucket, na který máme quest ale až potom, takže to zatím počká. Dal mám získat 4 celulózy, která se dělá dost podobně triglycerolu, jenom se jinak prvky poskládají a jsou v jiným množství. Pizza taky bych si docela dal, neříkám nic. Jabka taky nejsou nic těžkého, jenom jedna celuloza, jedna sukroza. Další 4 jabka navíc, co se určitě do začátku bude hodit. Saplingy se taky dělá jenom z celulózy a kyslíku, takže ty jsou taky docela jednoduché. Já dostanu za ně další 4 sídy do foroty, takže to se taky bude hodit. No a teď se budu muset jít nějaký ty stromy na farmy, jelikož na další progres budu potřebovat samozřejmě dřevo, že jo. Takže si vyrobím ten crafting station, za který opět dostanu další chleba. Ty jo, velice šedrý questy. Jsou to po nás tak bílýho a tak světle šedýho antimetru, takže se pojede kopat, ale prvně si tu hodím nějaký česky, abych si mohl trošku uklidit inventář. Hm,
48 železa, to nějakou dobu určitě zabere, ale určitě se to vyplatí, protože za ní dostanu železný pickaxe, který mi dost ulehčí další kopání, takže se dám rozložit ten šedý antimetr z Creosense na železo, ale to, co teď mám, mi určitě stačit nebude. Dál to po mně chce stack silikon dioxidu, který už mám od předtím v čece, takže taky docela easy. Stack cobblestoneu, to už teď taky bude docela easy, i z jednoho dioxidu se získají dva cobblestony, tak to máme hned. Další kámen a speedy hopper, ten se nám určitě bude hodit později. No, mohl bych si vyrobit nějaký tinker stolečky, abych si mohl do začátku vyrobit sekirku na ty stromky. No, každopádně teď půjdu farmit nějaký ten šedý antimetr. To vyšlo až nějak moc perfektně, tyjo. No, vezmu si ten pickaxe, než na něj zapomenu. No, to jsem se taky mohl přečíst dřív. Tmavě šedýho antimetru je vyšší šance na železo, což by mi ten quest dost ulehčilo. No, což už. Každopádně si teď nějaký vyrobím a rozložím. Teď se půjde konečně vyrobit ten kyblík. To je 48 železa na 3 ingoty. Železné sharpeninky, ten se určitě bude k tomu novému krumpáču hodit. Naplnit kyblík vodou, to taky určitě nebude problém, potřebujeme jenom 16 vody, což je nějaký kyslík a vodík. Další hlinou se můžeme rozšířit tu farmu a s tou vodou už konečně můžeme začít farmařit. Dal mám získat 4 evaporátory, což už taky teď nebude takový problém, jenom dát vypálit nějaký cobblestone, vyrobit pár pressure plateů a je to. Prozatím tu mám 2, kterými zatím budou vyrábět minerální sůl a nějaké další prvky do začátku. Dám vypalovat další cobblestone a až se mi vypálí, půjdu chvilku kopat. To by bylo přepálené, teď si můžu vyrobit ten zbytek. Další knížka, na kterou se určitě v životě nepodívám, ale hlavně další, mnohem užitečnější sharpening kit. Tak tohle je super, proč takhle nemůže vypadat každý quest? Rovnou dva systémy za nic? Paráda. No, já si vyberu ten jemný systém Supply Energy Sticks, jelikož jsem s ním zase nějakou dobu nedělal. No, to by byl systém funkční, jenom mi teď ze začátku bude vyžírat dost energie, takže to budu muset co nejdřív napravit. No a poslední quest první kapitoly je si vyrobit nějaký drory, takže to je taky dost jednoduchý, jenom nějaký dřevo a čestky. Badabim badabum a první kapitola za mnou. Do těch drorů si zatím můžeme odkládat nějaký prvky, které by mi jinak zabíraly moc místa v systému. No a tím je první quest druhý kapitoly splněn, sice nevědomky, ale pořád splněn. Další sharpening kit a orange, který určitě brzo taky využiju. Oh, tak tenhle quest si musím co nejrychleji splnit, to kladivo chci nahned. Naštěstí na to budu potřebovat jenom nějakou měď, získanou rozložení minerální soli a wolfram, který padá prakticky ze všech antimetrů. Takže to by bylo, kladivo je konečně moje, to se teď bude kopat antimetr sám. Dal to po mně chce červený antimetr, který se dělá z bílého antimetru a oxidu železa a ten se dá jednoduše vytvořit z nějakého železa a kyslíku. Tak to mám oxid železa a po krátkém kopání bílého antimetru si můžu vyrobit i ten červený antimetr. Uvědomil jsem se docela brzo, že se tady dají vypálit jabka na mnohem lepší jídlo. Určitě to někdo z vás zvře do monitoru už od začátku, no jsou už lepší později než nikdy, že jo. Tak teď se můžu pustit do výrobu redstoneu, na který potřebuje nějaký iron oxide, který už prakticky mám, a strontium carbonate a ten se naštěstí taky dělá dost jednoduše, akorát nějaký uhlík, kyslík a strontium. A redstone je na světě, to bylo docela easy. Teď to po mně chce dva furnace generátory, který dají sice trochu práce na výrobu, ale nic co bych nezvládl. To by byl další způsob generace energie, doufám, že mi ty stroje teďka budou stíhat líp. Zapojím si to tady trošku jinak, pomocí nějakých trubek a ty powercellky, co jsme před chvilkou dostali z questu, a snad to poběží jak má. Z tak růžovýho antimetru to by taky neměl být takový problém, jenom nějaký bílý antimetr, uhlík a hořčík. Po krátkým kopání už mám dost na výrobu těch nových antimetrů. Tak, to by bylo, dostanu za to růžový generátor, který generuje energie prakticky na všechno, co je růžový, což je docela divný, a ještě lepší hopper. No a tu mám trojici dost podobných, ale už poměrně časově náročnějších questů. 80x potassium chloride, 80x aluminium oxide a 80x magnesium oxide. Ovšem na krátký odpočinek od questů si půjdu na chvilku nakopat nějaký dřevo, jak do generátorů, tak na kraftění. Taky si vyrobím a přepeču nějaký jabka do furoty, abych měl co jíst. No a zpět k questům, začnu výrobu aluminium oxidu, na který potřebujeme jenom nějaký hliník, nejjednodušší získaný z černého antimetru a kyslík. Tak to bych měl, teď se jde na magnesium oxide, vyrobený z hořčíku, získaného z růžového antimetru a opět k nějakýho kyslíku. Ovšem zase došel bílý antimetr, takže budu muset jít zase nakopat.
No, to by mi mělo stát nějakou dobu stačit. Už mám všechno, takže si můžu konečně vyrobit ten magnesium oxide. Tak to by bylo, už jen ten potassium chloride a je to. Ten má naštěstí poměrně velkou šanci na drop z minerální soli, takže tohle bude jenom očekání. Tak to by taky už bylo. Tak teď můžu z těch tří prvků a nějakého silicon dioxidu vyrobit nějaký obsidián. Potřebuji 10 bloků, abych si mohl postavit portál do nedru. Bohužel silicon dioxidu mám málo, takže si budu muset skočit dolů nakopat nějaký světle šedý antimetr, který v tuhle chvíli je pro mě nejlepším zdrojem. Tak to bych měl 10 obsidianů, takže teď mi stačí vyrobit si flint and steel a můžeme jít rovnou do nendru. Zatím se to nakupuje jenom nějaký nether quartz, jelikož je to velmi dobrý zdroj silicon dioxidu a navíc se bude hodit na vylepšování meče a půjdu rovnou zpět domů. Ovšem se budu muset zanedlouho zase vrátit zpět do nedru, protože to po nás pár questů chce, respektive zabít 16 pigmenů, získat kyblí klávy a nakopat tak soul sandu. No to abych zabil 16 pigmenů, budu potřebovat nějaký meč, takže si jeden vyrobím z flintu, protože ten je jednoduchý na výrobu, plus dává poměrně dobrý damage už od základu. Ještě by to chtělo nějaký brnění, takže si pro zatím vyrobím cobblestoneový, což teďka při komentování mi přijde dost zbytečný, protože má pěkně na durabilitu a nedává skoro žádný protection, a je tak pořád lepší jak nic, že jo. Z pigmenů taky budu dostávat do začátku hodně užitečný loot crate, ze kterých mi bude padat spousta nových prvků a jsem tam taky nějaký bílý antimetr, ať ho nemusím taky pořád kopat. No tenhle nether quartz plus moje blbost mi málem přivodili smrt jak v Minecraftu, tak v reálném životě. Naštěstí jsem to v obou případech přežil, takže super. No to bych měl quest pigmeny hotový. Teď se ještě vrátím k té lávě, co mě málem zabila. Seberu si ji do kyblíku a to bych měl další quest splněný. Dal to po mně chce nějaký protein, ten je naštěstí hodně jednoduchý na výrobu, stačí rozlotit, že ten rotten flesh, co jsem teďka získal z pigmenu a je to. Stringy jsou taky poměrně easy, ze dvou proteinů mám 4 stringy, takže pohoda. Následuje fishing rod, který je stejně jako ve vanille extrémně jednoduchý na výrobu, bohužel to pro mě ale znamená, že se budu muset pustit do rybaření, ale to až někdy jinde, protože to se mi fakt nechce, jako ne. Dále to po mně chce stack zelenýho antimetru, který vyžaduje bílý antimetr jako vždycky, a nějaký rubidium, který jsem získal z těch loot crate-ek, co padají z pigmenů. Tak to by bylo, teď to po mně chce získat 16x tellurium, což je jeden z prvků, který dropují právě z toho zeleného antimetru, takže to je easy. No a teď už mám vše na výrobu cobblestone generátoru, který mi za nějakou dobu hodně ulehčí život. Na něj ale budu potřebovat tellurium ingot, který už prakticky mám, kyblík vody a lávy, sklo a 5x dvojitě kompresovaný cobblestone. Což je v přepočtu něco málo přes 6 taků cobblestoneu, co jsem počítal. No a jelikož velmi dobrým zdrojem silicon dioxidu je soul sand, na který jsem předtím zapomněl, tak si pro něj v rychlosti ještě zajdu do nedru, splním si tím quest, co mi chyběl a nafarmím si tím nějaký silikon na cobblestone. Teď už mi stačí jenom vyrobit a vypálit nějaký sand na sklo a mám vše. Badabim badabum a cobblestone generátor je na světě, takže se ho tu prozatím položím na dohopr mířící na drawer a pomalu jistě se bude generovat cobblestone. No, tohle by bylo všechno pro tohle zkouškové video nového formátu natáčení. Moc doufám, že se vám to líbilo, jelikož to zabralo opravdu dlouhou dobu na vytvoření. Nemluvě o tom, že tolik slov už jsem dlouho na počítači nenapsal. A hlavně kolik chemických názvů jsem se kvůli tomuhle videu musel naučit říkat a vyslovovat tak, abych to neskomolil, jakože jsem to asi 1000x skomolil a 1000x jsem to musel smazat, protože jsem zněl jako absolutní retard. Takže pokud ano, tak určitě nezapomeňte nechat like, aby byl strašně moc vděčný, kdybyste tohle video i sdíleli. A jestli jste tu nový a chcete vidět více takovýchhle videí, tak určitě dejte odběr. Ještě jednou bych chtěl strašně moc poděkovat všem sponzorům kanálu, opravdu si cením vaší podpory a doufám, že se vám můj content bude líbit i nadále. A kdyby to byl někdo nový, kdo by měl zájem o podporu mého kanálu a mě samotného, tak může zvážit členství dole pod videem tlačítkem připojit se. Tak jo, to by bylo všechno, já jsem Mektor a doufám, že si u další videa. Čau čau.